Vítejte u vysílání Kuřimského magazínu. V tomto vydání uvidíte Den národnostních menšin 2019, ZUŠ Open na Kuřimském nádraží, nový park a dětské hřiště a na závěr vzpomínání na starou Kuřim. Akce se spoustou dobrého jídla, přátelských tváří a kulturním programem. To splňoval dnes už tradiční 7. ročník Dne národnostních menšin, který se uskutečnil v neděli 26. května na Kuřimském zámku. Pořádaný byl římskokatolickou farností Kuřim ve spolupráci s městem Kuřim, Jihomoravským krajem a společností TI Connectivity. My tady máme veliké bohatství kulturní, národnostní a pravděpodobně ne všichni lidé mají možnost dobře poznat ty občany, kteří tady žijí s námi, s těmi menšinami. A tady je příležitost tak nějak prezentovat ty tradice, rozvíjet je, navázat. Mnoho lidí třeba obdivuje tady speciality těch národních kuchyní, vystoupení, zpěvy, kroje, to všechno tvoří takovou hezkou atmosféru a přiblížuje to člověka člověku. Kuřim už je poměrně velké město a tím pádem těch lidí z těch národnostních menšin tady nemáme málo. Opravdu to zastoupení je tady stále větší, bych řekl, a ti lidé přicházejí a jsou tady rádi v Kuřimi a chtějí se s náma sdílet a mají radost, když vidí, že my máme zájem o to a spolupracujeme s tou jejich tradicí. Opravdu tady potkáte své kamarády, sousedy, můžete ochutnat dobré jídlo, za které přitom nevyhodíte majlant, jak se říká. Můžete si poslechnout své děti, vidět svá vnoučata, můžete tady poslouchat další dobrou muziku, třeba kapela Chunky Show, která za chvíli začne hrát. Takže to jsou asi ty hlavní důvody. Dobrá nálada, dobří lidé, soused potká souseda a všechno ostatní, co už jsem jmenoval. Iniciativa podpořit tuto kulturní a mezilidskou tradici vznikla původně díky místní farnosti. Postupně teda, jak se to rozrůstalo, tak jsme museli se spojit s městem Kuřimí, protože už to bylo nad ty organizační možnosti farnosti. Ale nám jde o to, aby všichni lidé se cítili tady dobře jako domov, aby tady prožívali hezké vztahy a aby to, co tady se nabízí, tak mělo taky jakousi úroveň. Takže proto ten Den národnostních menšin má už takovou tradiční formu, ten průběh je prakticky každý rok stejný. Letošní rok tady máme rekordní počet, 11 stánků, 11 menšin, to ještě nebývalo v minulosti. A tak je to takový signál, že nejen to lidem lidí líbí, ale že ta tradice se rozvíjí. Tak před těmi více než 7 lety u toho opravdu město bylo, ano, ale tím důležitým, možná důležitějším hybatelem byla kuřimská farnost a tehdejší pan farář otec Adam Malčinsky, který sám je Polák a v Kuřimi působil nějakou dobu, takže vzhledem k tomu, že jsme velmi dobře vycházeli i osobně, tak jsme jednou přemýšleli, co by tady bylo dobré udělat pro to, aby bylo vidět, že v Kuřimi žije hodně lidí, kteří nejsou původem z České republiky nebo z Československa, ale přesto tu žijí s námi v míru, spokojeně, nepoznáte je na první pohled, ale každý z nich určitě v sobě má tu ten svůj původ, aspoň formou kulturních tradic, třeba dobrých národních jídel, muziky a napadlo nás udělat Den národnostních menšin, zkombinovat to nejlepší, co lidi přitáhne, to znamená dobré jídlo, dobré pití, vystoupení dětí z kuřimských škol, které si vždycky nastudují některé písně nebo tance, které souvisí s národnostními menšinami. No a zdá se, že se to opravdu povedlo, takže rok od roku je Den národnostních menšin navštívenější a navštívenější. Je tu stále více stánků, letos jich bylo 10, takže poprvé tu byli Američané, poprvé tu byli z Bulharska, takže myslím si, že to má smysl a že se daří. O bohatou náplní dne se postarali hudební skupiny a taneční soubory, stejně jako základní a mateřské školy. A čím v programu přispěla přímo farnost? Samozřejmě vyhlídkou z kostelní věže. Ten rozhled na Kuřim na okolí je hezký, jako když je takové pěkné počasí jako dneska, ale podílíme se i třeba jinak. Máme tady nějaký stánek, kde se mohou setkat s lidmi farnosti a spoustu těch organizátorů, kteří se tady tak nenápadně pohybují, jsou lidé právě z farnosti a přispívají k tomu takovému hladkému průběhu celé této oslavy.
Nechceme určitě skončit, pokud se opět najdou ti, kteří tady vařili, kteří tady ukazovali své tradice, prodávali svá jídla, tak určitě budeme pokračovat. Zatím mám ty předběžné ohlasy takové, že i ti lidé, kteří tady to jídlo připravovali, prodávali, jsou velmi spokojeni, takže doufám, že budeme pokračovat i příští rok, že to bude minimálně stejně dobré a stejně velké a budeme přemýšlet, čím ten příští rok zase ozvláštníme, co bude nového, čím to dokážeme posunout ještě dále. Určitě si zase sedneme s celým tím týmem lidí, který to připravoval, s kuřimským farářem, otcem Miroslavem Filkou a s dalšími lidmi a řekneme si, co tedy příští rok udělat nového a lépe, aby ta akce nezakrněla a dostala se zase o kousek dál. A na co dalšího může město pozvat v následujících týdnech? Akcí bude skutečně vícero, počínaje pivním festivalem a konče zámeckým kulturním létem. Ale já bych možná, když už jsme na Dni národnostních menšin, upozornil na jeden opravdu zajímavý koncert, který tady nebývá každou dobu, nebo vlastně nepamatuji, že by tady někdy takový byl. V červenci tady vystoupí velmi zajímavá kapela z Makedonie. Je to kapela romská, nebo sami si říkají cigánská. Je to cigánská dechovka, která opravdu stojí rozhodně za pozornost. Takže pokud někdo má rád takovýto druh muziky, tak přijede jedna, řekl bych, že ve světě nejlepších kapel v tomto žánru. Informace o přesném termínu konání sledujte na stránkách Společenského centra Kuřim či města Kuřim, anebo na stránkách Facebooku. Koncert Kuřimské základní umělecké školy a zároveň ZUŠ Open proběhl na velmi netradičním místě a přilákal tak řadu posluchačů, kteří se k hudbě tohoto druhu jen tak nedostanou. ZUŠ Open je už tříletý festival, který založila světová sopranistka Magdalena Kožená. To byl její nápad pro podporu základních uměleckých škol v České republice. A je to festival, kde právě ZUŠky vyjdou mezi lidi, vyjdou na veřejnost. Jsme za to velmi rádi, myslím si, že ZUŠky se opravdu tímto způsobem hodně zviditelnily. ZUŠ Open je celostátní akce, která probíhala ve dnech 31. května až 1. června a zúčastnilo se jí celkem 492 ZUŠek z více jak 250 tisíci žáky. Kuřim má nyní krásně spravenou budovu, krásně spravené nádraží a mě jako zpěvačku vždycky bavilo zpívat někde, kde je velký dozvuk, tak jsem si říkala, že by to vůbec nebylo špatný si tady zahrát a zaspívat se svými kolegy, s našimi žáky a moc jsem se na to těšila. I když uznávám, že to je nápad hodně odvážný, protože to echo je tady opravdu velké, ale myslím si, že i tak to je fajn. Já si myslím, že plus tady toho koncertu je to, že mezi lidi jsme přišli zpívat a hrát. Přinesli jsme jim umění přímo do jejich života, přímo do toho všedního dne a to je to největší plus. Říkali jsme si, pokud opravdu chceme ukázat naše písničky, naše skladby a naše žáky, naše umění lidem, tak kde jinde víc než mezi 3. a 5. hodinou. K poslechu byl průřez toho, co se žáci v průběhu hodin strávených na základní umělecké škole, ale i pilováním doma naučili. Mohli slyšet různé písně, mohli vidět a cítit tu atmosféru, že v ZUŠce je nám dobře a hlavně mám obrovskou radost z toho, že mého nápadu se ujeli i mí zlatí kolegové, nezalekli se nápadu. Právě jak slyšíte, hrají bolero na nádraží v Kuřimi. Bolero je skvělá skladba, jak říká můj kolega, je to nejdelší crescendo napsané, které trvá asi 20 minut, takže já jsem velmi ráda, že se odvážili tady do té skladby jít i zde v tak netradičním prostoru. Kuřimská základní umělecká škola se těší velké oblibě a ještě většímu zájmu o navštěvování svých hodin. Můžeme uspokojit jenom nějaké procento zájemců, ale myslím, že obecně v médiích jako se tady tato akce projevila velmi a myslím, že opravdu, že hodně lidí o ZUŠkách se doslechlo a najednou je bere víc vážně. Chtěla bych poděkovat městu Kuřim a panu místostarostovi, panu starostovi, protože to jsou osoby, které nám vždycky vyjdou vstříc a vždycky pro nás udělají maximum. Já to považuji za velmi přínosné, myslím si, že tak by to mělo být, že by ta hudba a umění mělo jít za lidmi, kteří se třeba normálně k takovému druhu umění, takovému druhu
hudby nedostanou. Fakt je to dobrý nápad a i to provedení je dobré, překvapivě. Je tady v celku slušná akustika na to, že to je nádražní hala. Myslím si, že i lidé, kteří přijedou vlakem a nečekají, že tady bude něco takového, reagují příznivě. Takže určitě za mě velké poděkování Žužce, že se odhodlala ZUŠ Open tentokrát odehrát na Kuřimském nádraží. Možná vám v našem městě, které obklopuje klidná příroda, chybí odpočinkové místo v klidné lokalitě, vhodné pro hravé děti a pro relax dospělých. Park, který doposud Kuřim postrádá. Město tento problém nyní vyřešilo novým parkem, který nabízí svou polohou uprostřed města snadnou dostupnost. Součástí parku bude i menší dětské hřiště a při realizaci proběhne výsadba stromů, keřů a trávníků a vznikne nový chodník osazen lavičkami. Je to park, který jsme nazvali Park československých letců. Je to, asi většina lidí to uhodne, ale je to na počest československých letců, kteří bojovali na straně Velké Británie proti nacistickému Německu. Řada z těchto letců boje nepřežila. A jeden z nich, který bohužel nepřežil, byl jako kuřimský rodák Otto Jibáček, který byl sestřelen nad Biskajským zálivem. Má takový malý památníček v parku před základní školou na Komenského ulici, ale byli bychom rádi, aby ta vzpomínka jak na pana Jibáčka, tak i na jeho kolegy, kteří bojovali a ať už přežili, a nebo v těch bojích padly, tady byla živá a byla to připomínka každodenní, protože doufáme, že ten park bude využíván každodenně. Nový park jsme převzali od stavební firmy, stavební práce jsou dokončeny. Probíhají ještě stále zahradnické práce, protože tam probíhá údržba od té firmy, která ty zahradnické práce pro nás dodává a bude ještě rok také probíhat. Oni jsou stále ještě zodpovědní za to, že budou tu ten nově vznikající park zalévat, že tam budou probíhat dosevy trávy a podobně. Vysadili jsme tam 24 nových stromů, takže o ty je určitě zejména v tom prvním roce potřeba velmi pečlivě pečovat. No a je tam celá řada další zeleně, která v téhle části města by měla nabídnout nový park. Myslím si, že v tom rovinatém terénu uprostřed města si tohle místo opravdu vyslouží pozornost kuřimáků. Nový park československých letců vznikl na spojnici ulic Havlíčkova, Podvinohrady a ulici Mánesova. Už dnes po otevření se v tom parku schází evidentně ta správná cílová skupina. Jsou tam rodiny s dětmi. Co hodně lidé oceňují, tak je štěpka, která vlastně tvoří ten dopadový povrch. Tam je myslím si, že by to mělo za prvé, mělo by to minimálně 5 let vydržet a za druhé je tam 4 centimetrová vrstva té štěpky, která i při případném pádu některého z těch menších dětí třeba působí poměrně bezpečně a doufáme, že se tam v téhle, do téhleté míry nespůsobí teda nikomu žádné zranění, protože samozřejmě to nemůžete, hřiště jsou hřiště, takže vždycky se něco stát může. Na druhou stranu, v tuhle chvíli ta revize tam proběhla úspěšně a jak ty dopadové plochy, tak ty samotné herní prvky prošly to těmi revizemi úspěšně. Hlavním lákadlem parku a neformální připomínkou letců je hlavní herní prvek – letadlo, které symbolizuje britské stíhače a bombardéry, ve kterých českoslovenští letci létali a bojovali. Podle mého názoru krásné, že slouží jako velmi, už to můžu říct, velmi oblíbená atrakce pro děti, tak to se doufám povedlo, aspoň z ohlasů, které na to máme, tak soudím. A určitě chystáme ještě i desku s označením toho parku a s vysvětlením těch základních informací se zmínkou pochopitelně o Otto Jibáčkovi. Tak, aby i ten, kdo tu historii zatím ještě nezná, to znamená především ta mladá a nejmladší generace kuřimáků o své minulosti něco věděla a taky na ně byla trochu hrdá. Park si okamžitě našel velice velkou oblibu, zejména nový herní prvek letadla, které jsme dodavateli nechali vyrobit skutečně na míru.
A když jsme o tom diskutovali s projektantkou paní inženýrkou Evou Wagnerovou, tak jsme chtěli, aby co nejlépe připomínal právě ten samotný bombardér, ve kterém rotný letec Otto Jebáček působil v barvách, nebo respektive v uniformách královského britského královského letectva. Takže tak trošku by to měla být zjednodušeně řečeno kopie toho letounu Vickers Wellington, na kterém on létal. Na bezpečnost město samozřejmě myslelo také. U silnici, která k parku přiléhá, vznikne prodloužený chodník a samotný park bude oddělen živými ploty, které budou mezi chodníkem a parkem. Děti by tak měla bariéra živých plotů odlákat od možnosti vbíhat do silnice. Ten park sám o sobě jako stavba, myslím si, že je povedený. Je to v rámci rozpočtu, který byl 4,2 milionu korun. Myslím si, vysoutěženo za velmi dobré peníze a ten rozpočet bude dodržen, protože vemte si, že tam bylo skutečně velké množství přesunu hmot. Přijelo tam několik tater s ornicí, dodělávali se tam vlastně hlavně odvody vod, byla tam umístěna nová vodoměrná šachta. Takže i pod tím parkem samotným není vidět ta práce, která tam samozřejmě s tím terénem byla a nebyla malá. A teď půjde hlavně samozřejmě o to, aby ten park nabral nějakou sílu, myslím hlavně ta vegetace, která je tam teďka nová. Takže já si myslím, že do úplné krásy vyroste ten park tak za 3 roky. Já doufám, že kuřimáci si toho parku užijí, protože v té míře, v jaké jsou aspoň tady v těch prvních týdnech, jak je využíván, aspoň po té, co jsme ho zpřístupnili, tak je tam vždycky poměrně plno a stává se to takovým příjemným místem pro ty procházky po Kuřimi. Vzpomínání na starou Kuřim pokračuje i v letošním roce. Na setkání se scházejí hlavně pamětníci, a to zejména proto, aby zavzpomínali na Kuřim z dob jejich dětství či pozdějšího věku a zároveň si navzájem předávali informace a dokumenty, které v dnešní době již nejsou samozřejmostí a velmi rychle se vytrácejí. Tato aktivita vychází z města, vychází od nás a za úkol má zmapovat novodobou historii města, historii především z minulého století, a to jak z jeho počátku nebo ještě konce předminulého století, tak historie prvorepublikové, válečné, poválečné, protože pamětníci už odešli nebo odcházejí a mnoho dokumentů se nedochovalo, bylo ztraceno, vyhozeno. A nám tahle historie trochu chybí. I přesto všechno, co se v posledních letech už odehrálo, tak stále je to zvláštní, ale stále tady v té historii je mnoho bílých míst, které bychom potřebovali zaplnit. Takže snažíme se brát jednotlivá témata, zvát na toto témata starší lidi, pamětníky, kteří nám pomáhají věci skládat dohromady, identifikovat osoby, identifikovat fotografie, a výsledkem snad bude za několik let opravdu kvalitně zmapovaná novodobá historie Kuřimi. Pomocí při sběru informací může kdokoliv, kdo vlastní potřebné dokumenty, jakékoliv předměty nebo fotografie z dané doby. Nemůžeme však zapomínat ani na vzpomínky, které mají v dnešní době taktéž velkou váhu. Já bych se obrátil na každého, kdo má doma nějaký třeba rodinný archiv, dědictví a podobně, aby se v žádném případě těchto věcí nezbavoval, aby nás upozornil, že takovýto archiv nebo třeba předměty, které se tady používaly kdysi v hospodářství, v kuchyni a podobně, doma má někde ve sklepě nebo ve stodole, že má doma různé fotografie, jiné dokumenty, třeba medaile a podobně. A my bychom prostřednictvím tedy našich odborníků, historiků, tyto věci zmapovali, vyfotografovali, digitalizovali, popsali a uložili do archivu tak, aby se s nimi jednou dalo pracovat. Bohužel z posledních měsíců nebo z posledního roku vím o několika případech, kdy pozůstali veškeré dědictví, které pro ně asi nemělo žádnou cenu, v podstatě to viděli spíš jako harampádí, tak z jedné vody na čisto odvezli
pryč na skládku do sběrného dvora a ty ztráty historických dokumentů a historie jsou nenahraditelné, takže opravdu nikoho nebudeme nutit, aby si některé věci zachoval nebo je někde držel, ale chtěli bychom tyto záležitosti, dokumenty, fotografie, předměty zmapovat, vyfotografovat, archivovat, tak abychom je měli k dispozici. Výsledkem dlouholeté činnosti by pak měla být úschova fotografií a dalších dokumentů v městském archivu, ale i jejich zveřejnění na internetu.